piu. Opatrně. Spadlo. Ale jak je mezi němi chyběla hlavu. Ale přesně, jinak. Ještě miminko. Jinak dost. Pojď. Grace. Easy, pojď, easy. Grace. Jiná vlastně. Jiná. Hele, už na tebe nefárli. Jiná. To bude zajímavý. To bude zajímavý, jestli zbourají plot. Jsem zvědavý, jestli zbourají plot. Fárli, jdeme. Fárli. Jina. Volám tě. Jina, pojď ku mně. Ku mně, pojďme. Easy, pojď. Jak easy. Fárli, pojď. Fárli, pojď tatínkovi. Fárlo, ke mně. Slyšíš?